Ano. Ano, Chris. A Ládi Miky zůstává. Ano, to je dobře. Ano, a Ládi taky. Ano. Chardonnay a Chris. Ano. Chardonnay a Chris do skoho. Je ono. Moravskej boj. No je ono, ano, a Chris zůstává. Ano, a ta se vytočila, ta ho zmlátí Chrise ještě, počkej. Já to říkám. Šuu, ano, je dobře, jo, ano. A ono ho ťukla. Je to. Je ono. A moje se do toho přidává. Ano. Tak moje asi radši to, ať ji nepokoušou ty dva. Jo, a Chris zůstává na trhu. Ano. Je ono. A Ládi už je tam taky zakousla. Ano, držte to. Chris zůstává furt. Ano, to je ono. To je ono. A Ládi. Tak a Chris je tam znovu. A moje tady. To je ono. Drrr.